Krásný den, vítám vás u nového vlogu. Dnes to bude trošku netradiční, ale relaxační video. Z nějakého důvodu já osobně tyhle videa naprosto zbožňuju a po dokoukání se mi vždy chce se hned pustit do úklidu. Dnes vám tedy ukážu, jak vypadá velký úklid našeho domečku. Where did you go? I'm difficult, I'm difficult. It's typical. And in the end, I'm missing you. Úklid začnu kuchyní, kdy prvně odklidím z linky všechen nepořádek, umyju nádobí, které nemohu dát do myčky a napustím si do misky horkou vodu s jarem na odmaštění a s octem pro dezinfekci a zredukování pachu z jídla v lednici. Protože dnes dělám velký úklid, umyju i celou lednici. Potraviny vyskládám a připravenou vodou s octem a jarem lednici umyju. Pokračuji umytím linky, parapetu, kachliček a také vyleštím varnou desku pomocí jaru a odmašťovače. Dále umyju a odmastím troubu a v rychlosti ještě oddělám nádoby z poliček a utřu z nich prach. Poslední část úklidu kuchyně je umytí a vyleštění skříněk. Přesouváme se k jídelnímu stolu, kde jen uklidím nepořádek na stole a pečlivě utřu čistou vodou pouze s octem. Teď zaslouženě odpočinek při kávě. You and I would go.
the chairs upstairs to the bed, baby, give me some more. Kračujeme v obýváku, kde stejně jako v každé místnosti předtím odělám všechny nepořádek a vysaju sedačku od drobku. Utřu konferenční stoleček a odělám ho, abych pod ní mohla vysát koberec. Utřu parapety od prachu a vysaju celé spodní patro. Kračujeme v koupelně, kde umyju a vyleštím pomocí mýdla a octu umyvadla a umyvadlovou skříňku a vyleštím zrcadle leštičkou na okna. Umyju sprchovou zástěnu, utřu a vyleštím. Přeberu vypotřebované lahvičky a umyju i poličku ve sprše. No a teď už jen umýt vanu a kohoutky a koupelna je hotová. Going around like a heavyweight champion. Tap on this till I give in submission. You turn me on. Cause we already. No warm up, it just got sweaty. No lightweight, we just got heavy. No small talk, say it to you my body. You turn me on. Cause we already. No warm up, it just got sweaty. No lightweight, we just got heavy. No small talk, say it to you my body. Ložnici už stačí jen ustlat a umýt rám postele od prachu. Vysaju celé první patro, ložnici i šatnu. Poslední, do čeho se dnes pustím, je můj líčící stolek, který nutně potřeboval protřídit a celý umýt. Pro dezinfekci používám sanitol a na vyleštění zrcadel Clean na okna a zrcadla. Girl, you're so hot like summer, and I don't wanna...
se vám tohle video líbilo a budu se na vás těšit u dalšího. Tak ahoj! Said, 'cause we both could do better.